Dobré odpoledne, vážení přátelé. Máme tady zase pondělí. A opět tady je pořad, který je pro vás, s vámi a o nás společně. Je to pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. Samozřejmě telefonní číslo do studia 731 720 756 je připravené, telefon je zapnutý, takže můžete psát SMSky s dotazy nebo i volat přímo do pořadu, protože na rozdíl od pořadu s našimi hosty, tady v tom pořadu nebudu dávat takový pozor na krátké dotazy. Tady se můžeme povídat více, protože ten pořad je právě proto určený. Nejdřív bych chtěl vzít jeden problém. Ten problém se týká otázek, které mi posíláte SMS-kami nebo voláte do pořadu s našimi hosty. Poslední takový pořad, který byl hodně, řekl bych, zájmový z vaší strany, byl pořad s Tomiem Okamurou minulý týden a na základě toho jste mi psali několik mailů, že jste na vaše dotazy SMS-kami nedostalo a nebo že se telefonáty nevzaly. Tak já to musím opakovat znova. Když hovoří Tomio Okamura, tak samozřejmě nemůžu skákat do řeči, já to nemám rád a je to neslušné a proto mnohdy počkám nebo čekám se vzetím nebo zvednutím telefonu, až Tomio skončí. Je to opravdu s ním problém. Někdy se také stává, že ten telefon tedy vemu a předpokládám, že v telefonu jsou slyšet slova Tomia Okamury a někteří z vás ten telefon nevydrží a položí to. Věřte, já bych nejradši byl, kdyby Tomio odpovídal tak jako někteří naši jiní hosté, třeba Tomáš Vandas, krátce, stručně a jasně, abychom těch dotazů probrali co nejvíce. Ale Tomio sám o sobě říká, že ví, že když se rozjede, že neví, kdy udělat tečku. Takže není to moje vina, ale každopádně já nemám vůbec v úmyslu ho nějakým způsobem muskákat do řeči a zastavovat jeho myšlenkách, to ne. A napsal mi právě jeden náš posluchač Václav s tím, že by rád chtěl dát Tomiovi nějaký ten dotaz nebo několik dotazů. Takže, prosím vás, Tomio mě žádal o jednu věc. Nedávat kontakty na něho, takže já vždycky plním přání našich hostů, nejenom Tomia Okamury, ale i ostatních. A za druhé nepřeposílat mu dotazy vás, posluchačů, nebo připomínky, nebo návrhy, protože by byl tak zahlcen, že už takhle má čas naplánovaný po minutách a nestíhal by to. No a pan Václav mi napsal dotaz, jestli bych Tomiovi nemohl položit, a já ten dotaz přečtu. Pokud bych tedy směl položit dotaz panu Okamurovi, tak by se týkal voleb do Poslanecké sněmovny. V závorce Senát považuji za zbytečný, ale holt už ho máme. To jsou podle mne volby nejdůležitější a jsou jednou za 4 roky. Nestálo by za to se pokusit o změnu zákona, aby se volby konaly jen jeden den a byly by povinné pro všechny oprávněné voliče? Myslím si dokonce, že by jednou za 4 roky stát neschudl, když by tento den udělal něco jako státní svátek. Jednodenní volby jsou zcela běžné, určitě by se ta účast voličů enormně zvýšila a bylo by daleko jasnější, kdo má většinu na další 4 roky. Nespekulovalo by se, co všechno se může dít s volebními lístky přes noc do druhého dne, nemuseli by se platit členové komisí 2 dny a podobně. Těch věcí kolem je daleko více. Potom by už ti pseudodemokraté neměli tolika možností kamuflovat a intrikovat. K takovému odlehčení, takovému udržení se TOP 09 v Praze by určitě nedošlo. Dalo by se na něčem takovém pracovat? Byl bych zvědavý, jak to vidí pan Okamura a co si o to myslíte vy. Takže, pane Václave, v jednom ne v jednom, ale v několika pořádech, protože Tomio Okamura tady už u nás vystupuje ve studiu 5. rokem, nebo 5 let, tak Tomio několikrát opakoval, že SPD navrhovalo zařadit na bod jednání změnu ústavního zákona, tedy volebního zákona. A to přesně tak, co jste chtěl vy, aby se volby konaly jenom v jeden den a navíc, aby se nekonaly o víkendu, ale v pracovní den. Nemuselo by se konat ten den od rána od 8 hodin, ale třeba od 14 hodin do půlnoci, aby lidé, kteří budou chtít jít k volbám, tak aby ten všední den mohli normálně tam přijít po práci. Zatím se jim to nepodařilo. Jsem přesvědčen o tom, že i nadále se o něco podobného, o změnu tohoto zákona budou pokoušet. Jestli to projde, nevím. Stejně tak nemyslím si, že by to měl být státní svátek, to je nemyslitelné. Už teď těch svátků státních je poměrně dost. Ale na druhou stranu já nejsem přesvědčený o tom, že jsou volby do Senátu zbytečné. Stejně jako vy, pane Václave, a jako většina našich posluchačů jsem proti existenci Senátu a byl jsem od začátku proti vzniku Senátu, protože jsem v tom neviděl vůbec žádnou ústavní pojistku demokracie, jak se to říkalo. A navíc lidé dávají najevo svou neúčastí v senátních volbách svoji nechuť k této instituci. Ale jednou tady je a já se domnívám, že je chyba tam nechodit. Podívejte se jenom na to, jak dopadly poslední senátní volby. Tam se dostali všichni ti, kteří škodí této republice, jsou proti lidem, jsou proeurohujerský nebo proevropští, promigrační a v podstatě tito senátoři, včetně předsedy senátu pana Kubery, jsou, řekl bych, jakoukoliv brzdou významným volebním anebo jiným ústavním zákonům. Například pan předseda senátu Kubera, bývalý dlouholetý poslanec ODS, prohlásil, že jakmile se do Senátu dostane jakýkoliv návrh na referendum z poslanecké sněmovny, tak Senátem neprojde. Já tomu věřím. A protože se zákon o referendum jedná o ústavní zákon, protože to je naplnění článku ústavy, tak jakmile to Senát jednou zamítne, tak už to nikdy se nemůže projednávat. Musím vysvětlit. Při normálním neústavním zákonu může sněmovna nesouhlas senátu anebo i prezidenta přehlasovat pouhou většinou 101 hlasu. Pokud se jedná o ústavní zákon, tak v naší legislativě je zakotveno, že jakmile tento zákon zamítne ústavní zákon, znovu to opakují, Senát už se nikdy nesmí v tomto znění projednávat. Takže proto jsou důležité, velmi důležité volby do Senátu. Tomio Okamura tady také prohlásil, a prohlásil to přesně ve shodě s mým přesvědčením, že bychom měli jít cestou švédskou. Švédové jsou zhruba stejně velkým státem, co se týče počtu obyvatel. Teď nepočítám ty zhruba 1,5 milionu migrantů, kteří se jim tam nadspali kvůli štědrým sociálním dávkám, ale to bylo ještě předtím, tak se rozhodli, že Senát by neměl být součástí švédské legislativy. Ale byl tam problém, stejně jako u nás. O tom zákonu by museli rozhodnout samotní senátoři. A je moc dobře známé, že kapři si rybník nevypustí a senátoři sami sobě nezahodí tak krásné a v podstatě bezplatné zisky, jako mají. A tak to Švédové udělali velice jednoduše. Všem senátorům, kteří v té době byli ve službě, tedy byli zvoleni, tak přijala sněmovna zákon, neústavní zákon, že všichni senátoři, pokud si sami zruší senát, budou dostávat doživotní rentu ze státního rozpočtu ve výši všech senátních náhrad. To znamená, že ti senátoři, kteří v té době zrovna byli ve funkci a měli vysoké příjmy, tak by je měli zajištěné ze státního rozpočtu až do konce života. A ejhle, senátoři na to přistoupili a odhlasovali si tento ústavní zákon. Švédský senát se zrušil. Když se to spočítalo všechno kolem a dokola, tak zjistilo se ve Švédsku, že se zrušením senátu i přes ty vyplácené doživotní renty ve výši všech senátorských náhrad, takže švédský stát a švédská kasa ušetřila, protože ty platy by dostávali senátoři, kdyby to nezrušili, stejně tak jako tak, jenomže by se střídali. Ale neplatí se žádné zahraniční cesty, neplatí se žádné náhrady asistentům, neplatí se žádné náhrady za kanceláře, neplatí se žádné náklady na chod toho úřadu, na chod toho objektu, vytápění a tak dále. Zkrátka já si myslím, že to je jediná možnost, jakým způsobem zrušit senát. Bohužel toto prosazuje SPD. Bohužel je jediné vůbec celé poslanecké sněmovně, které by chtělo zrušit senát. A tak není naprosto žádná šance k tomu, aby se ten senát zrušil. Proto je tedy velmi důležité, aby se k senátním volbám chodilo a volili se vlastenečtí senátoři. Při posledních senátorských volbách, a upozorňuji, že se senátní volby konají každé 2 roky, protože se vždy je to mandát 6letý a každé 2 roky se obměňuje třetina senátu. Tak při posledních senátních volbách, kdy se obměnila třetina senátu, tak se tam nedostal jeden jediný vlastenecký kandidát, kterého například nominovali vlastenecké strany a SPD. SPD postavilo v těchto posledních volbách do třetiny senátů, postavilo své kandidáty ve všech volebních okrscích senátorských, které byly součástí těch voleb, neuspěl ani jediný. Za to uspěli neúspěšní kandidáti na prezidenta, Drahoš, Hilšer, Fischer a podobní. A dál se tam dostali další podobní týpci, kteří budou dělat všechno proto, aby Česká republika nemohla být, nebo nebyla tak samostatná. Zkrátka jsou to lidé, kteří pracují pro zničení republiky. Vemte si příklad, konkrétní příklad na číslech. Když se ještě za původního, tedy před těmito volbami senátními, za toho předešlého senátu, ucházela na základě nominace prezidentem republiky paní Lenka Procházková o členství v radě ÚSTR, to je ten úřad pro mapování komunistů a komunistické činnosti a zločinu komunismu a tak dále, tak tam pro ní bylo asi 25 senátorů. Potom neprošla. Potřebovala tam být 41. A to znamená většina, protože jich je 81, tak 42 v podstatě. Nebo 41. A teď, po té výměně třetiny senátu, když ji znovu podruhé nominoval prezident republiky Miloš Zeman, tak dostala v první volbě, protože se volí 2krát, tak dostala v první volbě snad asi 13 a v druhé volbě jenom 6 hlasů. I z tohoto počtu vidíme, jací lidé se do Senátu dostali. No samozřejmě, oni nemohli potřebovat v tomto úřadu placeným státem, podle mého mínění naprosto zbytečným úřadem to je, ale nemohli tam pustit člověka, tedy ženu, Lenku Procházkovou, která je veskrze poctivá a která má zkušenosti s minulým režimem víc než kdokoliv jiný v této komisi nebo v tomto úřadě, protože byla jediná jako disidentka. A to se těm lidem nehodí, protože ona by prosazovala pravdu. Ale na těch počtech bylo vidět, přesně vidět, když se nejde k senátním volbám a nechá se volné pole působnosti lidem volícím tyto protilidový a protistátní senátory, tak to dopadá takhle, jak to dopadlo teď při té druhé její kandidatuře na tento úřad. Já jsem taky proti senátu. A přesto jsem vždycky chodil k senátním volbám a snažil jsem se volit ty z kandidátů, kteří byli nejméně, řekl bych, protilidoví a bohužel tími kandidáti se tam nikdy nedostali. Pokud se tohleto nezmění, tak Senát bude taková žába na prameni. Pokud se to nezmění ve sněmovně, tak tam bude ten demoblok, nebo debilblok, jak to někteří nazývají, tak tam bude zase a bude dělat všechno pro to, aby to tady nešlo. Proto je nutné chodit k těmto volbám v co největší míře. Stejně tak se domnívám, protože nás budou čekat příští rok na podzim, tedy za rok a půl zhruba, nás budou čekat krajské volby. I o krajské volby není velký zájem voličů, na rozdíl třeba od komunálních voleb, protože ty krajské kandidáty ti voliči osobně neznají. Vemte si takový Středočeský kraj, který je největší v republice, tak jestliže tam bude kandidát z okresu Praha-Východ a na druhé straně tam bude kandidát z okresu Benešov, to je na druhém konci, nebo okresu Příbram, tak tam ti lidé, ty kandidáty neznají osobně, na rozdíl od těch komunálních voleb. A proto teda říkají, proč bych tam chodil. Ale musíme si uvědomit, že o úrovni našeho života rozhodují především ty kraje. To jsou ty organizace, které potom dodávají třeba dotace a peníze jednotlivým městům a zastupitelstvům. Takže bychom měli zase zajímat se o kandidáty ve svých volebních okrscích, zjišťovat si o nich všechno možné, jejich kurikulum víte, a volit takové kandidáty, o kterých budeme přesvědčeni, že budou pracovat v náš prospěch. V prospěch nás, lidí, občanů, voličů. Takže to bylo jenom k tomu. Tak, teď ještě k tomu svátku, jak tady pan Václav píše. Já si myslím, že to je nesmyslné, aby se dělal svátek. A stejně tak já osobně jsem proti tomu, aby byly volby povinné. Pravda, i v zemích Evropské unie, například Belgii, jsou volby povinné a jejich neúčast je sankcionována. A přesto, a jsou to všechny volby, přesto v těchto posledních volbách, tedy do Evropského parlamentu, i v Belgii, kde jsou volby povinné přes sankce, tak byla volební účast 96%. 4% voličů tam nebyli u těch povinných voleb. Někteří ti bohatší, když s tím nesouhlasili, tak si zaplatili pokutu, ale většinou si sehnali nějakou jakoukoliv omluvenku, aby se nemuseli dostavit. Já si pamatuju, za minulého režimu byly volby povinné a pokud člověk k volbám nešel, dostával sankce a nebylo vyloučeno ani vězení. Tak jak jsem to dělal? Buď jsem si zajistil neschopenku, že jsem byl nemocen, což se stalo jednou a nebyl to podvod, opravdu tehdy při práci na domu mi vlítla kovová střepina do oka, musel jsem do nemocnice. A potom, když jsem chodil k volbám, abych nemusel platit pokuty, protože se peněz nedostávalo, tak jsem si připravil bílý čistý papír. A nebál jsem se jít za plentu. Tehdy se to volilo aklamačně, takže lidé ti uvědomili, za plentu nechodili, dali tam tu Národní frontu a hodili to tam. Já jsem nechtěl, tak jsem za tu plentu šel. A jednou se mě zeptala nějaká ta zasloužilá soudružka, co za tou plentou dělám. Proč tam chodím, když většina lidí to nedělá? Tak jsem mi odpověděl, protože mi to zákon Československé socialistické republiky za tu plentu jít umožňuje. A já ho využívám. A chodil jsem tam. A dával jsem tam bílý papír. Z tohohle důvodu zásadně odmítám nucení chodit volit. Lidi, kteří by nechtěli jít volit, tak by se chovali podobně jako já. I v dnešní současné době, kdy je naopak povinnost dát lístek do té úřední obálky za plentou. Takže já jsem na rozdíl od pana prezidenta, který si taky myslí, že by měly být volby povinné, já si myslím, že všechno, co je povinné, tak je diktát a já jsem vždycky prosazoval maximální svobodu člověka. Takže to by bylo asi k panu Václavovi. Já jsem rád, že mi opět odepsal, protože je to v podstatě, když je to slušný člověk, tak rád si s ním popovídám o různých věcech. Tak, teď bych se chtěl ještě vyjádřit o tom, co mě žádali někteří posluchači, konkrétně pan z Moravy, na můj názor na předsudečnou nenávist. Víte, v každém totalitním režimu se vyrábějí a přijímají takzvané gumové zákony. Ty gumové zákony vůbec nemají nic společného s Pendrekovým zákonem, jako byl přijat v roce 1969 nebo koncem roku 1968, který umožňoval beztrestně mlátit policajty lidí pendreky, a tento zákon tehdy vypracoval pozdější premiér Čalfa, ale gumový je, protože se dá ohýbat vždycky tak, jak by státní moc chtěla. Takže stačí, aby lidé měli vyhraněný negativní názor na migranty a už se na to dá naroubovat předsudečná nenávist. Protože to je nenávist, která není opodstatněná podle tohoto zákona, ale je to nenávist na základě předsudků. Tím pádem tento zákon chystá nebo bude trestat myšlenky. Vždycky dosud se trestalo zákonem spáchání trestného činu, nikoliv myšlenka na trestný čin. Tentokrát spáchá ten, kdo napíše pravdu, kdo napíše svůj názor a napíše to někam na veřejnou sociální síť, tak tím spáchá trestný čin. A samozřejmě, když tady budeme hovořit například, nebo bude se psát na Facebooku, že se nám nelíbí TOP 09, nebo já nevím, SPD, nebo komunisté, nebo kterákoliv strana, lze to tímto zákonem aplikovat jako předsudečnou nenávist. Proč to dělají? Dělají to z jednoho, jinak toto vymyslela právnická fakulta v Brně, aspoň vidíme, čím se tam zabývají. Protože takovýto gumový zákon se dá naroubovat na každého, kdo nemá pozitivní názor a pozitivní přístup k islamizaci České republiky, ke ztrátě její suverenity a v podstatě ke vzniku takového, řekněme, zemskému uspořádání evropského superstátu. Je to zákon, který bude využívat tento režim, tento establishment. A dokonce jsem někde už slyšel, že, myslím, že Soňa Zikmundová to někde četla, že už neziskovky dávali inzeráty, že schánějí zaměstnance, kteří se budou zabývat sledováním sociálních sítí a vyhodnocováním příspěvků v rámci zákona o předsudečné nenávisti. Účel je jasný. Zavřít národu hubu. Musíme podle tohoto zákona držet ústa, tedy hubu, krok a platit. A protože premiér Andrej Babiš, který když nastupoval do prvního volebního období, tak vykřikoval a ukazoval grafy, že se zvedat daně nemusí, naopak mohou se snižovat, protože stát je předtím neuměl vybírat a ukazoval grafy, jak on to bude umět vybírat, tak podívejme se, teďka jde tou stejnou cestou, jako šla TOP 09, ODS, Kalousek a podobní úředníci nebo ministři, a to zvedáním daní. Teď to okecávají, že se zvednou daně na cigarety, že se zvednou daně na alkohol tvrdý, ale už neříkali, že se zvedne taky daně za úhrady tepla do bytů, že se zvednou poplatky o 100% při vkladu do katastru nemovitostí a ještě nějaké další poplatky se budou zvedat. To už se neříká. A tady u toho vidíme, že sliby této vlády, a to už nehovořím o sociální demokracii, která tuto vládu vydírá, takže ty sliby této vlády jsou jenom na papíře a jenom sliby. Žádné daně se nesnížily, žádné daně se nezrušily. Naopak se zvyšují daně lidem. Mohou někteří nekuřáci řeknou, no tak ať si cigarety zdanějí třeba na trojnásobek, mně je to jedno, stejně bude to jenom lepší pro jejich zdraví a životní prostředí. Tito lidé si neuvědomují, že kdyby teď ze dne na den všichni kuřáci České republiky přestali kupovat cigarety, tak se státní rozpočet zhroutí. Protože co drží státní rozpočet? Především spotřební daně. A to ty spotřební daně jsou na cigarety, na alkohol, včetně piva, na pohonné hmoty. A kdyby se přestalo pít pivo a alkohol úplně a přestalo se úplně kouřit, nikdo by to nepoužíval, tak by státní rozpočet neměl z čeho platit mzdy svým zaměstnancům a důchody nám všem důchodcům. Takhle to je. Tak, teď bych chtěl ještě jednu věc. Děkuju našemu posluchači Pepovi Žižkovi z Českých Budějovic, který Martina Dukáta upozornil zase na video toho záhadného člověka, který si říká Michal. Minulý týden mi zavolal nějaký příznivec zřejmě Aeronetu nebo sluníčkář s tím, že on s tím pánem mluvil. Jestli nás ten pán, který mi sem volal minulý týden do pořadu a tvrdil, že s panem Michalem mluvil po telefonu, jestli nás poslouchá, tak mám velikou prosbu, prosím. Jestli by mi nemohl poslat na pana Michala telefon, protože pro mě je záhadou, kde ten telefon sehnal. Já jsem ho scháněl a pátral jsem všude možně, ale nikde jsem se na telefon člověka, který si říká Michal, a já vůbec nevím, jestli je to pravé jméno nebo pseudonym, tak jsem se nikde na něj nedostal. Takže by mě zajímalo, kde ten pán, co nám volal do pořadu, tak by mě zajímalo, kde ten telefon sehnal. Tak, a teď, co tam říkal. Za prvé, v každé psychologické příručce, ten, kdo to někdy studoval, tak to ví lépe než já, že existuje takzvaný nonverbální projev. Ten nonverbální projev znamená, je to taky česky řečeno, řeč těla. A úplně laicky řečeno je to, že podle vizáže se pozná inteligence. Na to upozornění našeho posluchače a kamaráda Pepi Žižky to Martin našel, to video, a pustil mi ho, tak jsem sledoval ten nonverbální projev toho člověka, nehledě na to, že už před drahnými a drahnými lety se hovořilo o tom, že stejně tak, jako bez nohy nemůže závodit na olympiádě na 100 metrů, tak člověk, který má vadu řeči, by neměl vystupovat v médiích. Tento člověk má vadu řeči. Neměl by vystupovat v médiích, tak to platívalo kdysi. Ovšem to ještě platil novinářský kodex cti. To je jedna věc. Druhá věc. Prohlásil o mně, že jsem dezinformátor, protože jsem řekl, že AFD není nacistická strana, tak jak tvrdí on. A nacistická strana je proto, že prosazuje zrušení Benešových dekretů. Kdyby tento pán si získával informace, tak o tomto problému jsem mluvil s panem Zděnkem Chytrou, který pracuje ve vedení AFD jako zaměstnanec. A on tvrdil, a je to pravda, že a ptal se na to té šéfové, nechtějte na mě jméno, já si ty frajke, já si ty jména nepamatuju, tak se jí ptal, jak je to s těmi Benešovými dekrety. A AFD vydala prohlášení, že existuje menší frakce, kde je šéfem jakýsi člověk z AFD, který jménem Hauko, nebo Hauke, a ten to jednou prohlásil někde na mítinku v Sasku, že by se měli navrátit pozemky sebrané německým občanům na základě Benešových dekretů. V AFD, ve vedení AFD to vzbudilo podle pana Zdenka Chytry ohromný nesouhlas, takže už to nebylo řečeno a AFD se ve svém řekl bych, vyjádření pro tisk a veřejnost, tak se přihlásila k tomu, že o zrušení Benešových dekretů AFD neusilovala, neusiluje a usilovat nebude, protože jí to nepřísluší. A já jsem dezinformátor, když jsem prý tohle řekl. Já jsem to neřekl, to řekl pan Zdeněk Chytra, který pracuje právě jako zaměstnanec ve vedení AFD. Dále tam bylo řečeno, že jsou to němečtí náckové. A tady bych využil paragraf nebo zákon o předsudečné nenávisti. Protože členové AFD jsou Němci, tak musí být náckové. Není to předsudečná nenávist. A dokonce tam řekl něco takového, že i já jsem německý nácek. Možná jsem to špatně rozuměl. Ale jsou to všechno výmysly, prosím vás. Já jsem tady jasně řekl, že jsem viděl dokumenty, které byly vydány tímto člověkem a podívejte se na něj a sami se podívejte na jeho vizáž a posuďte podle vizáže jeho inteligenci. Sám jsem viděl dokumenty, které vydával za tajné dokumenty, a nakonec se ukázalo, že jsou to dokumenty veřejně přístupné v archivech. Co si o takovém člověku myslel? A protože jsem to odhalil, no tak jsem ten německý nácek a dezinformátor a tak dále, a tak dále. Nebudu se dlouho o tomto člověku bavit, protože mi za to nestojí. Za prvé, považuji ho za velmi málo inteligentního člověka a za druhé, jak jsem tak na to video koukal, když mi ho Martin našel někde, protože já to ani neumím, tak jsem si říkal, že je to klasický případ člověka, jehož ego mnohonásobně překračuje IQ. Není co řešit. Vy, které to bude zajímat, podívejte se sami. Je to, podle mého názoru, to je naprosto zřejmé při prvním pohledu. A to je všechno, co bych se k tomuhle tomu člověku chtěl. Jo a ještě jednu věc, jenom ukázka jeho logického myšlení, vážení. Já jsem je označil za infiltráty, protože oni nadávají na všechno. Nadávají na SPD, nadávají na všechno, zkrátka na všechno vlastenecké. A na všem hledají mouchy. A já jsem o nich prohlásil, že jsou to infiltráty. A on to vyvracel. A teďka poslouchejte jak. On řekl, že ten jeho kolega Petr nemůže být infiltrát, protože pracuje. Já jsem tu jeho logiku nepochopil. On asi neví, co to je infiltrát. Asi nezná význam cizích slov a měl by si doplnit vzdělání. Protože infiltrát je člověk, který schválně prosazuje opačné názory a to vůbec nezáleží, jestli je zaměstnán, anebo jestli není zaměstnán. Takže aspoň vidím, nebo já jsem viděl na logice toho člověka, který se nazývá Michal, neznám jeho další jméno, a to je další takový jeden důvod, proč nevěřit, protože mě zná každý celým jménem. Od samého začátku jsem nikdy své jméno neskrýval, protože jsem byl vždycky nositelem myšlenek, že člověk by měl jít se svými názory z kůží na trh, tedy včetně jména a včetně obličeje. A lidi, kteří o sobě řeknou, že se jmenují Michal, tak se můžou jmenovat úplně nějak jinak. Nebo lidi, kteří si dají jenom přezdívku. A anonymně. To jsou takoví zbabělci, že neumí říct celé jméno, že na sebe neumí dát kontakt a tito lidé budou nás, kteří jdeme s vlastním kůží na trh, ty nás budou dehonestovat. Vždyť jsou směšní. Tak, dostal jsem dopis. Další taková věc, která mě zarazila. Já jsem tady už několikrát pronesl, že si vážím snahy kandidáta do Evropského parlamentu číslo 1 za Alianci národních sil Jirky Černohorského za jeho vystupování pro lid této republiky. Zároveň jsem ho velice tvrdě kritizoval a kritizuji za to, že háže špínu na ostatní vlastenecké strany, především na SPD. To je podle mého názoru neskutečná chyba. A teď jsme dostali informaci od člověka, který se jmenuje Tomáš Vaněk. A znova nevím, já jsem se na toho člověka obracel, nedostal jsem odpověď, nevím, jestli je to pravda, nebo jestli je to fake. Ale jak jsem koupil, tak prodávám. Tento člověk uvádí, a je to ještě i na nějaké diskuzi na sociálních sítích, že při jednom z mítinků před volbami do Evropského parlamentu údajně pan Jiří Černohorský plivl do tváře kandidátu SPD. Jestli je to fake, tak se Jirkovi Černohorskému ze srdce omlouvám, protože jak já ho znám osobně, tak bych to o něm nikdy neřekl. Nicméně tento člověk to tvrdí. A jestli to je pravda, tak by se to dít nemělo, protože to je to nejhorší, co někdo může udělat. Někdo, kdo by rád pracoval v politice. Protože já vždycky tvrdím, mohu mít s kýmkoliv rozdílné názory, ale nikdy to nepřenáším do osobní roviny. A to mnoho lidí z alternativy neumí pochopit. Já osobně podporuji, protože jsme mediálním partnerem SPD a Tomia Okamuru, ale zároveň s ním v několika záležitostech naprosto nesouhlasím. Mám úplně jiný názor. Nicméně to neznamená, že nemůžeme být dobrý kamarádi a my jsme. On ví, že mám na některé věci jiný názor, on má na to jiný názor, ale to neznamená, že jinak nebyla SPD stále jediná vlastenecká strana, která je v parlamentu a v Evropské unii dneska. Takže jsou lidé, a já jsem to v zastupitelstvu za ta léta, co jsem tam byl, tak jsem to praktikoval neustále, že jsem byl odpůrcem, politickým protivníkem jiných lidí, jiných názorově zaměřených zastupitelů, ale přitom jsem to nikdy nepřenášel do osobní roviny, protože to může dělat jenom skutečný hlupák. A nejhorší, co by mě mohlo potkat, kdybych byl nazýván hlupákem, to by mě vadilo, proto jsem se tak nechoval. Tak, máme tady telefon, tak já ho tady vemu. Pepo, slyšíme se, počkejte, já si musím si sluchátka. Ano. Tak, teď můžeme hovořit. Dobrý den, vážený pane Kaple. Zdravím. Zdravím posluchače Svobodného rádia. A tady vám chci říct moje nejmladší dcerka. Dobrý den, Svoboda rádio. Ahoj, hezký, děkuju. To byl takový pozdrav od mý nejmladší holčiny. A já zase tady k tomu Jirkovi Černohorskému, já mu chci naopak poděkovat, protože já když jsem právě sledoval ty jeho videa před volbami, ještě myslím do parlamentu a tak dále, jak on bojuje a tohle mě se z začátku líbil, opravdu je to i třeba dobrý chlap, já ho zase úplně tak osobně neznám, ale zklamal mě tím, jak právě v těch videích různých před těch lety prostě furt na Tomia Okamuru házel nějakou špínu a celkově jako na SPD. A mě jako člena to prostě to vnímám, jo, tyhle ty urážky. Říkám, i když prostě třeba mluvil hezky v těch videích, ale pak jsou úrytky, kde prostě vyloženě to SPD napadá, takže tam to šlo vidět i na tom náměstí, tenkrát, jak měli ten sraz, jak tam jim dal ty židličky, tak tam za ním přišla paní, taky členka SPD a ptala se ho právě, proč takhle na toho Tomiu a Tomia, já vám to vysvětlím a to už tam nebylo vidět v tom videu, ale je to prostě takhle, on chce tu moc pro sebe, že jo, jak se vždycky o tom bavíme, že každý je jakoby vlastenec a přitom nedokáže ustoupit, jo, a pak tady hlásají o tom sjednocení a tak dále. Je to směšný, vlastence to je směšný a držím pěstičky Lence Procházkový, protože pro mě vyhrála i tak a zaplať pámu, že tam není, protože bude mít čas na nějakou pořádnou knížku pro nás. Takže asi takhle bych to ukončil celý ten téma. A hlavně držme spolu prostě, no, držme spolu a vyhrajeme. Jdeme dopředu. Já teda doufám, že vyhrajeme a já bych si přál, opravdu bych si přál, aby v příštích parlamentních volbách SPD dostalo tolik hlasů, že by byl Tomio Okamura premiérem, protože už na Facebooku tam vyřvává Ivan Bartoš od Pirátů, že bude příštím premiérem on. To bychom to teda možná chytli. V Praze pro mě bude premiér. Ale pro nás obyčejní lidi rozhodně ne. A já už jsem to psal do minulého pořadu, snad myslím, že jste to tam i dokonce stihl přečíst. Tak jsem tam právě potkal Tomiovi, že vyhrajeme. Příští volby vyhrajeme a směřujeme k tomu. Ano. Tak ano. Musíme na to koukat pozitivně hlavně, jo, a prostě furt neházet špínu na jedinou vlastnickou stranu v parlamentu. No, všechno si musí člověk uvědomit, že to je záměr. Všechno je záměrně udělaný, protože tam jsme jediný a hrozně jim tam vadíme a proto jsou veškeré tyhle tlaky ze všech stran. Pepo, víte, co je nejhorší? No. Že SPD nejvíc špiní alternativa sama. Nejvíc. Ty sluníčkáři... No, že to je viditelné. Ano. Ty sluníčkáři, od těch se to dá čekat. Od toho demobloku taky. Ale když se to dozvíte právě o tom, třeba od Jirky Černohorského, od Petra Haniga a od dalších, no tak si říkám, proč to dělají. A tak v duchu si tvrdím, že český povaha je taková, že když závistivá. Oni ano, závist a peníze. Závist a peníze, přesně tak. To je prostě šílená vlastnost česká, no. No. Takže tak no, tak, to, je to špatně. Já tady už tvrdím, říkám od začátku, inkluze, začít ve škole. Prostě zrušit inkluzi a prostě těm dětem dávat ty informace, jaký mají být. A ne je tady učit na nějaký černoušky, buboučky. Mm-hmm. No, takže tak, tam, pokud se nezmění tohle, tak nás čeká právě nemilá budoucnost. Jo, protože veškerý život přichází od školy, od školství, od dětství. Jo, a pokud budou školy takové úrovni, jaký jsou dnes, tak já to vidím právě na svých dětech. Děti tam učí, že Amerika osvobodila naší zem a tak dále. Takovýhle bláboli a pak je tam učí černoška, která neumí česky, angličtinu, jo, takže ta nakonec utekla, protože prostě to tady nedávala, protože ty děti, když ji nerozumějí, co jim vlastně chce vysvětlit, tak jo. Přesně tak, kantor by měl umět perfektně obě řeči. Tu, kterou učí a tu, kterou se v té zemi hovoří. A ředitel školy, který tam dopustí a přijme, nebo ředitelka, to je jedno, dopustí, aby tam učil člověk, který neumí česky vůbec, tak to je špatný ředitel nebo ředitelka. No to my víme, že to je špatná paní ředitelka, ale ona tady má konekce právě z města, všechno to tady je propojený, proto má být ta odvolatelnost, že jo, kterou prosazujeme my a protože tady to je takový bordel v těch vesnicích. Tady si každý starosta si postaví tadyhle baráček, bazénky a tohle. Jsou tady další zase, jo? Tak to je, no. Tak jo, děkujeme. A mějte se moc hezky, vážený pane Kapele. Naschle. Tak tady já vemu, už mi někdo volal, tak bych prostě by zavolal znova, protože když je tam přijatý hovor, tak se samozřejmě ten druhý hovor vzít nemůže. Ale mám tady SMSky, tak vemu SMSku. Dobré pozdní odpoledne, měl bych dotaz, zda by nebylo možné, aby pan Martin Dukát udělal nějaký pořad o zabezpečení počítače. V některém z nedávných pořadů mám pocit, že to byly 5G sítě. Hovořil něco o tom, že produkty ESET od slovenských vývojářů není dobrá volba. Zda by mohl, když tak nějakého odborníka na bezpečnost PC sehnat a vysvětlit, proč není ESET dobrá volba, a případně doporučit jiné alternativní produkty, kterými bychom mohli své zařízení bezpečně chránit. Jeho minulý pořad o starých PC a hrách byl super a kdyby takhle mohl s někým rozebrat i nějaké různé programy pro bezpečnost, internetové prohlížeče, klienty pro vyčištění PC a různé další často používané programy, bylo by to super. Děkuji, s pozdravem, Michal z Moravy. Nevím, jestli nás teď Martin Dukát poslouchá, ale každopádně já mu tuhle SMS-ku, pane Michale, přečtu, protože si myslím, že by to byl dobrý pořad a takového odborníka on jistě zná. Tak, tady mám doplňující informace. Jiří Černohorský plival na Roberta Nedvěda. Byla přítomná jeho manželka, Roberta Nedvěda samozřejmě velmi dobře známe, jeho manželku také, takže my do příštího pořadu se v podstatě spojíme s panem Nedvědem, protože já jsem nevěděl, na koho plival, tak teď už to vidíme, byl to pan Robert Nedvěd, takže my do příštího pořadu to všechno zjistím a uvedeme skutečnou, ne údajnou, ale skutečnou pravdu. Takže výborně, děkuju, Soně. Tak další SMSka. Moc vás zdravím, pane Kapele. To jsme se nasmáli, možná se i vy a posluchači Svobodného rádia zasmí také. Ten mouřenín, co poničil ty Audi a Mercedesy v tom videu, je vyskl pracovníkům Centra pro uprchlíky. V Německu už kolí vtipy, že je to Arbeiter najatý firmou Carglass, která mění skla u vozidel. O tomto videu jste se včera zmínil a doopravdy stojí za toho vidět. Neziskovkářští paraziti dostali ochutnat merkelovskou multikulty medicínu. Držte se, Petr z Prahy. Pane Petře, díky moc za tu informaci. Já jsem to video viděl a jenom jsem si říkal, že to je nepochopitelné, že nikdo na něj nezavolal policii a že ho ta policie nespacifikovala i třeba tvrdším způsobem. Ale fakt, že to rozbil auta pracovníkům Centra pro uprchlíky, tak to je tedy opravdu gól. Tady aspoň vidíme, že těm černochům a těm imigrantům je úplně jedno, na koho útočí. Hlavně, že ničí. Tak další SMS-ka. Vážený pane Kapale, ta gumovitost zákona o předsudečné nenávisti v sobě obsahuje ale také obranu proti němu. Jinak řečeno, jedná se o odsouzení nenávisti na základě předsudků. Stačí tedy jen poukázat na to, že nenávist vznikla na podkladě zkušenosti, což mohou být čísla o závažné kriminalitě migrantů či zneužívání sociálních dávek určitými skupinami a podobně. Nenávist bývá vyvolána obvykle špatnou zkušeností a zkušenost vylučuje předsudek. Zákon tedy postrádá logiku a je vhodný tak na odhození do koše. Ledaže by byl koncipován jako strašák na lidi. Pěkný den přeje Denisa. Paní Deniso, on nebude hozen do koše. Každý soud si vykládá zákon podle svého. A podle fungování našeho soudnictví nemám vůbec ani sebe menší pochybnost, že pokud bych dal já třeba poput nebo trestní oznámení na člověka na spáchání trestného činu předsudečné nenávisti, který nadává na SPD, že jsou to nacisté, extrémisté, a budu chtít, aby to teda ten člověk u soudu dokázal, tak ten soud to zamete pod stůl. Ale pokud to bude opačně a ten samý člověk by podal na mě trestní oznámení pro předsudečnou nenávist, že tady varuju před migrací a před islamizací, tak bych to prohrál. Protože tady už dávno nejde o naplnění práva. A to vůbec nehovořím o spravedlnosti. A proto jsem hovořil o gumovém zákonu. Vždycky se dá ohnout jedním nebo druhým směrem. V jednom případě, když se to politicky nehodí, tak se to ohne tak, že se nic nestalo. A když se to politicky hodí, tak se to ohne tak, že se stalo, i když by se to ve skutečnosti nestalo. Proto je to gumový zákon. Tak. Vážení přátelé, došly mi dotazy a já vám tady přečtu, co mi poslal, co jsem dostal od na mail, od našich posluchačů. Jmenuje se to Svatá prostoto, vyšlo to v Pravém prostoru 29.6.2019. Napsala to Vlaďka Špidlová a píše: Dozvěděla jsem se, že jsem lůza, nevzdělaná, neinformovaná a zaostalá. Kvůli své neinformovanosti, zaostalosti a mentální nedostatečnosti jsem i xenofob, rasista a vůbec všeobecně zaprděnej Čecháček, ba dokonce přímo snad i nácek. Proč? No protože takřka celý život žiju na vesnici a jsem senior. I když pravda, nemlouvám si, že duch je mladý, jenom to tělo chátrá. Vzdělání jenom střední a ještě k tomu díky datu mého narození za socíku, kdy se teda ve škole děti učili pravopis a násobilku, ale byly zcela nepolíbeny genderem, multikulty, klimatickými změnami a ohrůzo, mysleli si, že máma je máma a táta je táta a že rodinu tvoří chlap, ženská a děti. Divná doba, že jo? Ovšem, dnešní pokrokové celebrity mi to na Václaváku, Letné a i v mainstreamových sdělovacích prostředcích natřeli bez obalu. Taková Aňa Geislerová, Bára Báziková, úžasný a nenapodobitelný Pavel Novotný, geniální režisérka Olga Sommerová, nedostižný bark Ziggy Horvát, ikona herectví Mádl, křestní jméno jsem bohužel zapomněl a jsem líná ho hledat, a další si nebrali servítky. Starci, nikoliv na chmel, ale na školení, je nutno nás vzdělat, osvítit, nadspat do těch vašich dutých a starých hloupých lebek moderní pokrokové a jediné správné názory. Víte vy vůbec, geronti, jak ohrožujete tu naši vymodlenou, neposkvrněnou a jedině správnou demokracii toho jediného správného názoru a patentované naší pravdy? Takže školení, úžasní a nedostižní, charakterově neposkvrnění a poslední, mladí a pokrokoví umělci v čele se Zdeňkem Svěrákem se rozjedou po vlastech českých, krajích moravských a slezských a začnou poučovat ten nevzdělaný prostý lid. Vejdou se zelenou ratolestí míru a krabicemi korálků a zrcátek do míst, kam nedosáhne signál ČT, kde si ti zaostalí venkované myslí, že internet se maže na chleba a nedej bože, že dva chlapy nemůžou spolu mít děti. Už se na to těším. Nahlášení obecního rozhlasu, ve kterém proslavený herec a režisér Jan Hrušícký mladší, držitel několika cen, například cen vstupného, občerstvení a dotací do svého divadla, svým sametovým a vemlouvavým hlasem pozve nás, místní venkovské seniory, do obecní sokolovny na PŠM. Ježiš, co to píšu, to není politické školení mužstva, jak se to dělalo v minulém režimu za vojny, na osvětovou akci ve jménu demokracie. Demokracie, vy topci, je myslet si to, co si myslíme my. Chápete? Už je vidím. Ty světem uznávané, mezinárodními festivaly a Oscary vyhrávající celebrity, jimž jenom vrozená skromnost zabraňuje se chlubit svými úspěchy na mezinárodních fórech, jak nám zaostalým, Prahou a světem a cizími jazyky nedotčeným venkovanům budou, poté co rozdají korálky a barevná sklíčka, vysvětlovat ten jedině správný světonázor, ať už se týká vysoké porodnosti homopárů, neskonalých výhod přijetí atomových inženýrů, lékařů a vědců z rovníkové Afriky a neomylnosti ba věštecké osvícenosti vůdců Evropské unie, Francie a Německa. A škodlivosti Babiše, ano, na toho přece nesmíme zapomenout. Ne, nevolila jsem ho, ani omylem, ale nevolila jsem ani geniálního pokrokového Kalouska, tu a tam v balení Tibet, ani Fialu, co neříká ani tak, ale na jeho slova vždycky dojde, vždyť je studovaný politolog, ani Hamáčka. Co je ten studovaný, nevím, ale občas si myslím, že by měl vrátit školný. Jdete na to špatně, Milánkové. Řvete o rozdělování národa Zemanem a Babišem. Sorry jako, ale zatím jsem nikde, na žádném médiu, dokonce ani v Respektu nenašla, že by Zeman či Babiš označili větší část národa za tupce, nevzdělance a lůzu, kterou je nutno zbavit volebního práva. To je jen a jen pouze vaše parketa, vás, takzvané pražské kavárny a milionů chvilek pro demokraturu. Vy nálepkujete lidi, vy jimi pohrdáte a vy jim to nevybíravě dáváte najevo. A to jste fakt tak hloupí, že jste přesvědčeni, že ti, kterými otevřeně pohrdáte, které zesměšňujete a dehonestujete, se k vám přidají. Svatá prostota. Život není sociální síť zlatíčka a úspěchy v něm se neodvíjí od počtu lajků. Tak to byl dopis Svatky Špidlové a já si myslím, že to byl dopis, který byl naprosto vypovídající. Takže ještě jednou Pepa ze severu volá. Pepo, ještě jednou slyším. Ještě jednou, já jsem zapomněl, se omlouvám. Dneska jsem zaregistroval právě, o čem jste teď mluvil, vážený Kapale, tak to je přesně ta otázka, že jak se staví Itálie k té pirátce, která vlastně napadla tam, najížděla na člun policie, a jak ji dneska ocenila Paříž. Prý dali nějakou medaili a 100 000 eur v hotovosti. Jsem někde zaregistroval, Macron, nevím, jestli o tom víte, ano. Ale to je právě tohle, ten dvojí metr, jo. Jak se k tomu staví jedna země a druhá země. A já teda musím říct, že já jsem na straně Itálie. Děkuji. Ano. Tak já se o tom zmíním, protože je naprosto zřejmé, že je to akt pirátství. Podle mého názoru loď, která vpluje do přístavu, kam jí nebyl povolen přístup, tak působí násilí. A jestliže loď na rozkaz kapitánky najede do člunu místní policie, námořní policie, nebo já nevím, co to bylo, ale policie, tak je to nejen pokus o zabití, ale je to i útok na veřejného činitele. A podle toho by měli být trestáni takovýto lidé. Jenomže i italské soudy, vážení, jsou prolezlé těmi socialisty dosazenými soudci, kteří přeci nebudou soudit ve prospěch obyčejných lidí, Italů, ale ve prospěch Evropské unie a její multikulty politiky. A proto jí nedali 15 let vězení, ale dali jenom do domácího vězení. A dali jí pokutu nějakou směšnou, kterou oni, ty lidé v Německu, tam vybrali během chvilky, daleko víc. Já se domnívám, že svět je postavený na hlavu. A znova, když vidím takovéto případy, si musím vzpomenout chcačky, nechcačky na Williama Shakespearea a jeho Hamleta. Když Hamlet tvrdí, doba vymklutá z kloubů šílí. My v takovéto době žijeme. Protože jestliže tady budou oslavovat, dokonce jsou tam návrhy v Německu, aby se pojmenovala ulice podle rakety, dokonce jsem slyšel, že má být nominována na cenu Nobelovu, cenu míru, která podle mě už dávno ztratila jakoukoliv prestiž. Je to jenom nástroj propagace a šlendrián. Já vím, že se Alfred Nobel v hrobě obrací, kdo dostává ty jeho ceny. To je to samé, co ta norská autistická holka 15-letá nebo 16-letá Greta, která v 16 letech nechodí do školy a řekne, že už všechno zná, že už do školy chodit nemusí. Vždyť je to všechno a dělá v podstatě, to je holka, která hraje roli, kterou tam někdo donutil dát a je taky nominovaná na Nobelovu cenu. Kde to jsme? Nobelovým cenám vůbec nevěřím. Jak mohl být za Nobelovu cenu už před lety Nobelovou cenou oceněn Jásir Arafat, který vybízel k gerilové válce? Jakým právem mohl být Nobelovou cenou míru obdarován Barack Obama, když za jeho 8leté vlády Spojené státy vedly 8 válek? Zničili třeba v Iráku, která válka pokračovala, začala za Bushe, ale pokračovala i za Obamy, tak nakonec tam bylo 1,5 milionu mrtvých. A dostal Nobelovu cenu míru. Za co, pro boha? Takže bych se vůbec nedivil, že by dali Nobelovu cenu míru jak té Grétě, 16-leté autistické holce, která ani neví, co mluví, anebo téhleté vyšinuté zdrogované, podle mého názoru. Je to vidět zase na vizáži. Holce, 31leté, která si dělá se zákonují cizí země šouvky a klidně a beztrestně najede lodí do policejního člunu a jenom ducha přítomnost toho řidiče toho člunu, tak nedošlo k tomu jeho potopení. Tak naprosto nechápu, za co jsou tito lidé adorováni. A to není předsudečná nenávist. To je jenom čisté naplnění litery zákona, které platí ve všech přímořských státech o piráctví. Tak jinak, co se týče této akce, tak se musím zmínit i o další akci, která už na takzvaných alternativách zase se vyřvává. Podívejte se na Salviniho, tady jsou jeho fanoušci, SPD jsou jeho kamarádi. A co chce Salvini? Teď narážím na to, co řekl italský premiér Conte. A to, že by se měli skuteční váleční, a k tomu se vrátím, skuteční váleční migranti rovnoměrně přerozdělovat. A zároveň premiér Itálie prohlásil, že by se měly evropské státy zasadit na to, aby se přímo v místech, kde probíhají války a kde jsou ty migrační vlny, vytvořily úřady, migrační úřady, přímo tam, které by posoudily, zdali se skutečně jedná o člověka utíkajícího ze strachu o život, tedy válečného uprchlíka, anebo jestli se jedná o člověka, který sem jde do Evropy, aby se měl dobře, nic nedělal, dělal tady bordel. A už se řvalo, podívejte se, Itálie nám se chce nadspat migranty. Tam bylo řeč, vážení, o válečných uprchlících. V Africe žádná válka není. Proč by se měli chodit tedy afričtí uprchlíci? Tak bychom je neměli přijímat vůbec. Proč bychom měli přijímat pákistánské uprchlíky, afgánské uprchlíky, když v Afghánistánu taky není válka? Tam to přece jistí Američani. A proč by se měli chodit uprchlíci ze Sýrie? Ano, opět byla obnovena islámská armáda džihadistů, vyzbrojena, a hádejte kým, určitě nebudou mít kalašníkovy, ale M16, nebo jak se to jmenuje, a neskutečně terorizují v oblasti toho, myslím, že Idlíbu, nebo někde tam, neskutečně terorizují místní lidi. Ti lidé, to jsou uprchlíci před válkou. Ty bych tady i snesl v nějakých ubytovacích zařízení. A až se tam konečně jednou do posledního džihadisty vybije islámská armáda nebo armáda islámského státu, tak tito lidé by se vrátili domů. Ale v žádném případě nevidím jeden jediný důvod, a tak to zřejmě myslel premiér Conte, aby sem chodili tito imigranti nelegální a vůbec tito imigranti z Afriky. A aby se ještě... Aby tak to probíhá? Probíhá to tak, že určitá neziskovka tam sežene třeba 70 lidí, dá jim, protože za to mají šílené peníze, dá jim motorový člun, do toho jim dá motor, v té nádržce toho motoru mají benzín asi tak na 15 kilometrů, není tam vůbec žádná zásoba vody, vůbec žádný kanistr s dalším benzínem, potraviny vůbec, záchranné vesty vůbec nic. Takže oni s tím člunem naučejí je s tím, někoho z nich naučejí s tím manipulovat. Oni odjedou 15 kilometrů od břehu, anebo ani ne 10 kilometrů od břehu, a vyjedou jenom tehdy, když vyjedí, a to zajistějí ty neziskovkáři, třeba Sea Watch 3 nebo Lékaři bez hranic a další, jenom tehdy, když tam už čekají na ně ty lodě. Jako je tady paní kapitánka Raketová. Sea Watch 3. Oni tam dopluvou a oni je zachraňujou. Pokud by nedostali telefonickou informaci, že tam ta loď je, tak nevyplavají. Oni vůbec nemají v úmyslu, tito lidé, plout na těch přeplněných člunech 500-600 kilometrů přes Středozemní moře. Vůbec ne, teď já to nemají ani vybavení. To je tak do očí bijící, že jenom buď zaplacení, nebo zastrašení, anebo úplně tupí politici nechtějí chápat, že toto není imigrační vlna, ale toto je vlna, která jde zničit Evropu. Dobyvatelská vlna. A viděli jsme to na těch videích. A právě proto souhlasím, a on už to říkal prezident Miloš Zeman, že by se mělo přímo tam na těch arabských a afrických kontinentech nebo územích vybírat, kdo je uprchlík ekonomický, kdo je uprchlík, který sem jde dělat bordel a kdo opravdu utíká přece ze strachu o život. Takže to by se mělo opravdu udělat. A žádného jiného sem nevzít. Jenomže to je proti plánu, který se tady realizuje. A tak si myslím, že slova premiéra Conteho zase zapadnou, jenomže určité takzvané alternativy se toho okamžitě chytnou a začnou říkat, no vidíte, a s těma lidma, jako je Salvini, se kamarádi Okamura, SPD, tohle oni chtějí, něco jiného říkají, něco jiného dělají. Toto všechno, prosím pěkně, je účelová manipulace. Já jsem zvědav, kdy takový článek vyjde, anebo kdy to bude příští pátek o tom pořad. Skutečnost je taková, že Italové chtějí, aby se přímo na územích těch států, ze kterých sem utíkají ti migranti, aby se vybírali skutečně váleční uprchlíci, nikdo jiný. A o ty bychom se měli podělit všichni. Pokud by se tady ale nechovali podle našich zvyklostí, našich zákonů, tak by okamžitě byli deportováni tam, odkud přišli. Tak by to mělo být. Tak. Podíváme se znovu. Já jsem se teďka zase nedíval na telefon, takže jestli někdo jste volal, tak zavolejte znovu. Já mám vypnutý zvuk a když mám otočenou hlavu na monitor, tak nevidím, že mi tady bliká telefon, tak zavolejte. Já vemu zatím SMSky nějaké, které mezi tím přišly. Zdravím vás a reaguji na výzvu. Na Michala nemám svolení dát číslo, ale zde je kontakt na jejich stránky. Co tam najdete? Celá jména obou. Také je tam kontakt na tvůrce stránek, který vás kontaktuje. Při výzvě pro mne padla nálepka sluníčkář. Jestli to patřilo mi, tak se to přehná, píše Milan. Chová se tak. Jedná jste tak. Samozřejmě tadyhle tu znám, ale vy jste říkal, že jste hovořil, pane Milane, přímo s tím panem Michalem. Tak proč se bojíte? Tak mu zavolejte a zeptejte se ho, jestli mu může dát telefon. Proč to neuděláte? Já bych se ho zeptal velice rád na některé věci. Můj telefon máte k dispozici, tady jste na něj psal. Proč já se mám obracet na nějakého zprostředkovatele? On je nějaká tak vysoká celebrita, že musí mít nějakého tiskového mluvčího nebo zprostředkovatele. Vy jste mi zavolal přímo, vy mi napíšete přímo. Já to chci udělat také. Dejte mi to číslo, zeptejte se ho, jestli to můžete dát. A dejte mi ho, budu velice rád. Nehledě na to, že mi ten člověk, ten takzvaný Michal, jestli je to jeho pravé jméno, nevím, tak mi nestojí ani za to, abych na něj podal trestní oznámení. Protože aby někdo nazýval mne, že jsem nácek, to je trestný čin, vážený. To by si měl ten člověk při jeho inteligenci, doufám, že jeho inteligence na to stačí, uvědomit taky. Takže toto bych se ho zeptal, jestli se mi za to neomluví, jenomže já kvůli takovému Niemandovi nebudu ztrácet čas lítání po policajtech. Zkrátka, jak to říká ex-prezident Václav Klaus, tento člověk je pod mou rozlišovací schopnost. Tak. Zdravíme všechny. Vážený pane Kapale, všem, kteří nemají dostatek informací o 5G a souvislostech, velmi doporučujeme na internetu na interview s dánským investičním bankéřem se slovenskými titulky. Je to Mets, Palsvik, Banksters versus Slaves and 5G Depopulation Agenda. Děkujeme za vaše aktivity a těšíme se na novinky z CERNu s panem Doleželem. Anna a Josef Rakousko. My se vždycky s panem Doleželem domlouváme o CERNu a nakonec se k němu nedostaneme, ale já vám slibuju, že se jednou určitě dostaneme. Tak ano, ono to jsou dva různé pohledy. Pro mne osobně, jak znova opakuji, já vůbec nejsem technika, tyhle ty záření a tohleto, to jde mimo mne, já tomu nerozumím. Proč já zásadně odmítám 5G? No, protože odmítám být špiclovaný i na záchodě, v ložnici, zkrátka všude. A věřte tomu, že to tam nacpou do těch spotřebičů a do těch žárovek a všude možně. Už teď jsou případy, že jsou kamery, šmírovací kamery, a bylo to i dokonce na horách v Krkonoších v nějakém hotelu, kde ten hoteliér, protože mu tam rozbíjeli záchody, koupelny, ty hosté, byli to Poláci, kteří to tam rozbili, ty koupelny, tak koupil žárovky s namontovanými kamerami, aby mohl koukat, kdo, nebo zjistit, kdo mu to rozbíjí. No pak se to nějakým způsobem zjistilo a ten člověk stojí před soudem, protože to je nezákonné, aby šmíroval lidi v koupelně. Ale to je zákonné, když mu tam nějací hosté záměrně rozbíjejí zařízení koupelen. Ono to je všechno podivné. Ale jestliže dokáží dát tyhle ty šmírovací kamery do žárovky, tak mi neříkejte, že tam nedají 100 miniaturních vysílačů a přijímačů, tak aby nás všechny šmírovali. Já jsem se nedávno přečetl, že jakmile si dáte do telefonu, toho chytrého telefonu, to hlasové ovládání, tak okamžitě jste Googlem šmírovaní při každém hovoru, při všem, co děláte na tom počítači, oni vědí, na tom telefonu, oni vědí, na který se čísla voláte, oni slyší, co si voláte, oni vidí, na která videa si tam kliknete. Já jsem se k tomu nepřihlásil a pokaždé, když zapnu telefon, tak na mě vyskočí cedulka, že jsem si nepřihlásil hlasové ovládání. Je to schválně po každém zapnutí, třeba 10krát za den, když mi někdo volá, nebo volám já někomu. Je to tam daný schválně, protože se říká, starý český přísloví říká, 100krát nic umořilo osla, a oni, aby to tady neotravovalo, tak chtějí, aby na to ty lidi klikli a oni mohli šmírovat. Já už uvažuji o tom, že ten chytrý telefon vemu a zahodím ho a podívám se někde po tom starým tlačítkovým telefonu bez těch vymožeností, bez internetu a bez tohohle všeho, tedy jenom na SMSky a na volání, jenomže pak jsem se dozvěděl, že jsou šmírovaný tyhle ty telefony. Ne přímo z toho telefonu, ale že tím éterem, jak to lítá, takže za to je zařízení někde u nějakých tady úřadů. No a my máme ještě teď souhlasit s 5G, které nás bude šmírovat i v ložnicích a na záchodech, koupelnách, v žádném případě. A je mi jedno, jestli to záření je škodlivé nebo není škodlivé, ale toto je škodlivé. Pro svobodu člověka, pro jeho důstojnost je škodlivé takovéhle šmírování. A proto je ten boj Spojené státy versus Huawei, protože jeden chce šmírovat stejně jeden jako druhej a právě teď se rbou jako psi o kost hozenou do kostela jenom o to, kdo bude šmírovat větší kus světa. Tady se dokonce přiznali, nějaký Apple se přiznal, že šmíroval v nějakém zařízení někde a v Americe bylo to napsané na nějakých amerických serverech a nic, ticho po pěšině. Když byla aféra Huawei, tak za dceru toho zakladatele majitele zatýkali v Kanadě a já nevím, co ještě dělali z toho velkou aféru. Ale že šmíroval americký Apple, Google a tyhle ty Facebook, to je klid, to je po pěšině, to se může, to dělají Američani. To je správné. Tak Další SMS-ku. Dobrý den, pro informaci. Bude mi 60 a za socialismu jsem nebyla u voleb. Nikdy jsem za to nebyla nějak trestaná. Přeji hezký večer, Eva z Písku. Tak to je pěkný. Já jsem k volbám nešel dvakrát a to jsem o více jak 10 let starší a jednou za mnou přišli s urnou a po druhý, když jsem tam nebyl, tak mi bylo vyhrožováno 1500 korunami pokuty. Záleží taky na tom, kde jste asi byla, jaká tam byla ta radnice. Jo, takže jinak já vám říkám, já jsem tam házel čisté lístky. Tak, ale i tak vám gratuluju ke statečnosti. Pěkný podvečer, pane Kapel, jaké zdroje pokládáte za důvěryhodné? A prosím o tip, díky moc, Michal z Brna. Jsou to zdroje, které se dají ověřit, pane Michale. Jestliže si přečtu nějakou informaci třeba na Nové republice, tak dostanu kontakt na toho autora, když tam zavolám, a mohu se ho zeptat, odkud čerpal, jak to ví. Pokud jsou to informace, které jsou weby, kterým nevěřím. Tady u nás to je konkrétně Tadesko, který to je manipulační. Pak dokonce je tady web, který se jmenuje manipulátoři.cz a ty tam opravdu jenom manipulujou a netajej se s tím. A takže, které já si teďka z hlavy nemůžu vzpomenout, ale v podstatě je to dneska v době hybridní války je to velice obtížné. Zatím jsem při lži nenachytal Sputnik nebo Russia Today. Ale dřív jsem docela věřil agentuře Bloomberg, ale pak jsem zjistil, kdo je jejím majitelem a jak to dělají šikovně. Oni tam taky manipulují, takže už nevěřím ani agentuře Bloomberg. Takže ono to je velmi těžké. Věřím těmi, kteří si, jak jsem říkal, mohou ověřit. A jestliže mi to nechtějí dát a odkážou mě na nějaké stránky, tak už jim tak moc zase nevěřím. Jestli mohu zopakovat adresu toho dokumentu, píše paní Iva, 5G se slovenskými titulky, tak to já to tady musím zajít, tak to tady musím najít, já to mi bude trvat dlouho. Tady je to na IT interview s dánským investičním bankéřem se slovenskými titulky. Píše se, teďka to přečtu tak, jak to je napsáno, Mads Palsvik _ Banksters versus Slaves and 5G Depopulation Agenda. To je všechno, co tady k tomu mám, tak jestli jste si to stačila napsat, tak když tak vám to, paní Ivo, přepošlu SMS-kou. Tak, další telefonát. Dobrý den. Dobrý podvečer. Tady Ivan. Zdravím vás, pane Kapale. Dobrý den. Já bych jsem chtěl poukázat na článek, který vyšel na Facebooku od pana Okamury. Jednalo se o zdůraznění vlastně toho, že migranti k nám proudí různými cestami a pokud už je to ústy pana Okamury, tak je to vážná věc, kde vlastně je to směrodatné, je to pravdivé a mělo by se proti tomu bojovat. Chtěl bych apelovat na různé lidi, kteří poslouchají toto rádio a jsou třeba i právníci, že by mohli podat nějaké šablony, nějaké na podání trestního oznámení na neznámého činí pachatele. Že by se to umístnilo na Facebook Svobodného rádia a mohlo by se to udělat těma cestama. Jak říkám, to trestní oznámení, potom telefonáty na určité místa, kde by jsme žádali vlastně odpověď na tuhle situaci, jak je to možné, že se to takhle děje a dále maily, že telefony, maily a trestní oznámení. Pokud se nezorganizujeme, tak já myslím, že nemáme šanci do nějakou kauzu anebo prostě dozvědět si nějakou odpověď. No, děkuji za telefonát, to je vzkaz našim posluchačům, že přesně hlavně. Ano, já bych si to představoval, já jsem si jak myslel, jestli by bylo možné udělat nějaké šablony, přes které by se lidi řídili. To znamená vypsaná, ono málo kdo se s tím zabývá, já nevím, málo kdo na to má čas. A pokud lidé na to mají čas a nebo jsou právně znalí, možná i v kooperaci s panem Okamurou, protože prostě, jak říkám, to má velkou váhu. Pokud už takové prohlášení vydá pan Okamura, tak bylo by možné podat trestní oznámení. Ale lidi nevědí, jak, co to všechno obnáší a vyvěsit na řeč Svobodného rádia tablony na telefonní čísla, já nevím, ministerstvo zahraničí, kdo je zodpovědný tady za to lifrování těch migrantů do naší země. A lidé by samozřejmě volali a dotazovali by se, že jo. Dále by byla třetí možnost, jak říkám, ten e-mail. No a to už by si každý napsal, kam chtěl, ale zase, teda jak chtěl, ale ty e-maily by tam byly taky předtištěné, že by padly na úrodnou půdu. Takže ano. Tady to je apel na posluchače, kteří mají opravdu na to čas, nebo mají známého právníka. A na vás, pane Kapale, jestli by bylo možné domluvit s tím panem Okamurou, jak to skorigovat do správných kolejí, aby to mělo nějakou váhu. Tomio Okamura vždycky říká, že veškeré dobře zpracované podněty předává svým právníkům a odborníkům. Takže pokud by se něco, to, o čem jste, pane Ivane, hovořilo, něco udělali, naši posluchači, poslali by, já to dělat nebudu, já na to čas nemám. Ale pokud by, pokud někdo by to udělal... Udělí tady o nějaké rozpracované vlastně ty kauzy, rozumíte? Protože lidi nevidí, jak to sepsat. Pokud by to někdo zpracoval z posluchačů, kteří nás slyší, a poslal mi to, není vůbec problém to přeposlat Tomiovi Okamurovi, aby to nechal porovnat a tak dále. Jo? Ale jinak takovéhle věci já zpracovávat nebudu, já na to nemám ani čas, ne, ani to není práce rádia a tohleto. Ale co se týče posluchačů, kdyby někdo měl ten čas a tu chuť, byl bych rád, aby to poslali, když tak, ano. Dobře, možná i pan Okamura má už něco hotového a jenom to rozhodit mezi lidi, aby toho bylo víc. Pokud by měl něco připojené nebo připraveného, tak nevím, já jsem se ho na to neptal. Vím o tom, že už se tam... potom hůře zámetá pod koberec větší množství trestních oznámení. Já si myslím, že to je úplně jedno. Oni to zametou všechno, protože podle zákona o policii je pouze na vůli vyšetřovatele, který to, které trestní oznámení dostane na stůl, zdali začne konat přípravná práce na tom projednávání, anebo zdali to odloží. Čistě na tom vyšetřovateli. Tak mi to bylo řečeno, když jsem podával 6 trestních oznámení pro rozkrádání a ten policista, ten, co to dostal na ruku, tak to všechno zahodil pod stůl a odložil to, i když mi právníci říkali, že to tam bylo prokazatelné. Takže to je to. Ale říkám, když mi někdo něco pošle, který něco z toho, co jste říkal, udělají ti lidé, velice rád to Tomiovi přepošlu a nechám to na něm, aby s tím naložil, jak uzná za vhodné. Dobře, děkuji vám, já jsem chtěl, rozumíte mi. Ano, chtěl to dát na vědomí našim posluchačům, ano. Aby lidi věděli čeho a jak se chytit. Ano, Díky moc. Protože jenom jedině, když se zorganizujeme, tak by to mohlo mít nějakou váhu. No. Jinak vám řeknu, pane Kapal, že čekají nás těžké chvíle a prakticky, já nevím, jestli to už někdo, jestli to ještě někteří lidi nevidí, ale to už žijeme opravdu ve fašismu. Jako, ano. Aby člověkovi omezovali, rozumíte, city, protože nenávist to je cit, že jo. Potom, jestliže já budu s manželkou doma v posteli souložit, tak budeme muset mít za chvíli jako šátky přes ústa. No. To opravdu už tak vypadá. To je fašismus, to na mě nikdo nezlobí. Já to tvrdím taky, pane Ivane. To je něco neskutečného, v jakém paradoxu my žijeme a lidé, no tak čeká se zřejmě až na to první proletí krve, no, jak se k tomu lidé postaví, jinak to není možné. Ale tak, jak je to vidět ve světě, tak například u celé Anglie, nebo Tomio Robinsona, nebo Francie, Německa, Itálie, Švédska, tak jako já nevidím, že by se někdo něco prostého lidu z daňových poplatníků, aby něco dotáhli do konce. To jako... Takže, pane Ivane, díky za telefonát, protože se nám krátí čas, tak aby se dostal ještě na další. Tak se opatrujte, mějte se hezky, nashledanou. Tak já tady vemu další SMS-ku, abychom to... Na Nové republice se můžete přihlásit jen jako uživatel Google, píše Václav. Pokud neznáte soukromé číslo, pane Václave, tak ano. Pokud znáte soukromé číslo, tak samozřejmě ne. Tak vemu další telefonát. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne, pane Kapale, to je Pavel Valenta. Já jsem přišel teď na takovou zajímavou zprávu, že Henko Maas, ten ministr zahraničí Německé spolky, že vyhlásil Německo jako líderku v přijímání migrantů. A vlastně jsem ještě zaznamenal zprávu, že Francie se hodlá vyznamenat tu raketovou za nějakou medaili. Ale největší bomba, teda to mě dostalo, teďkon to tady čtu, že předseda poslanecké frakce CDU Thorsten Frey řekl, jo, v zásadě podporujeme stanovisko spolkové vlády, jsou ale věci, které by se měly udělat, ale raději o nich nemluvit, a na veřejnosti a vytvoření mechanismů pro rozdělování lidí zachráněných na moři mezi členské státy, mezi ně zajisté patří. Takže potichu, v klidu, a teď já jsem viděl právě na těch prvních zprávách takový zajímavý video. Asi je to 3 dny starý, když tak ještě lidi se tam na to podívají, jak někde v předměstí Hamburku, asi 20 000 městečko, teď nějaká paní se tam natáčela na mobil, co se tam děje u nich, že na nádraží se najednou objevilo 1000 migrantů, černých jako bota, všichni špičkově oblečení, a štrádovali si to na nějaký autobus nebo do nějaký ubytovny, to už dál nebylo vidět. Ale úplně zděšení, a když se ptala na místní obecní úřad, co se to děje, tak říkali, že o tom ví, ale že nepředpokládali, že by museli informovat veřejnost o těchto těch akcích. Jo. Takže úplně tragédie. A to je přesně to, co on říkal, nemluvit a dělat. Tohle to oni mají teďka. Ano, je to tak, my to tady říkáme stále, protože třeba opakuju, když vidíte někde nějaké migranty, natočte to, vyfoťte to na mobily, pošlete mi to, já to pošlu Tomiovi Okamurovi, aby on s tím měl něco v ruce, aby mohl jít na hamáčka, protože jinak mu řekne, že jsou to jenom pověsti a ještě si z něj udělá legraci. Já jsem třeba viděl, teďka mně přišel mail, kde byli vyfocení migranti tady po Praze s baťohama na zádech a tak dále, takže to budu přeposílat Tomiovi, ale znova říkám našim posluchačům, když si někde takhle vidíte, ten mobil je vyfotíte, oni vás ani nemusí vidět, pošlete mi to, abychom s tom něco mohli dělat, protože to je opravdu strašné. Jestli můžu doporučit, každý, kdo bydlí v Praze, může úplně v pohodě kterýkoliv den kolem 9. hodiny se zajít na Florence a vyfotit to tam. Co se tam děje, ano, tak to úplně Florence. Se zděsí. Každý ten Pražák, protože já jsem tam teď byl posledně a to jsem spěchal, takže vůbec šance, že bych něco hledal a natáčel tam nebyla, ale jako vždycky, když někdy jedu do Prahy, tak tohle, co tam vidím, tak mě to překvapilo, takže pro příště beru kameru sebou a natáčím, jo. No, pošlete mi to potom. Když budu a dneska jsem v Budějcích viděl normálně černá celá rodina a s kočárkem, což je docela takový zvláštní, protože s kočárkem černocha, který se prochází volně tady po Budějcích, tak to teda... To není turista, to nebude turista, že? To ne, s kočárkem v žádném případě. V žádném případě. Tak jo, to je všechno. Díky vás, nashledanou. Takže ještě jednou opravdu to foťte a posílejte. Tak já si myslím, že to bylo pro dnešek všechno. Těm, které jsem nestačil vzít, telefony a nebo SMSky, tak se omlouvám, ale od 19 hodin budu volat pana docenta Valenčíka a musím si tady nastavit s ním video, teda Skype, takže my si zatím do 19 hodin poslechneme pár písniček a v 19 hodin zavolám pana docenta Valenčíka Radima a budeme se bavit o současných problémech, které tady v České republice. Tak já se ho třeba budu ptát na jednu věc. On napsal takový článek o tom, proč končí v podstatě v politice levice, ale budou se ptát i na další věci. Takže do 19 hodin se s vámi zatím loučím.